Tak vážení přátelé, já tady přicházím ze zadu. Ta slíbená módní přehlídka, protože my jsme dnes vystupovali už vlastně ve Valašské Bystřici na potářských slavnostech a měli jsme připravený určitý program. A protože možná i podle kterého jste viděli, že máme i muziku namíchanou, máme půjčeného cymbalistu, tak jsme nemohli ten program nějak natáhnout, ale říkala jsem si, že určitě vás bude zajímat se něco dozvědět o těch krojích, které tady dnes vidíte. Takže já poprosím, aby nastoupili naši tanečníci, kteří vlastně budou mít na sobě to, co už jste viděli, anebo to, co ještě teprve uvidíte. Valašské klobouky jsou středem jižního Valašska, takového mikroregionu Valašsko-Klobucko. A vlastně za takový nejkrásnější kroj tam u nás považujeme kroj závršský. To je ta varianta, Gabčo, když prosím tě ke Kubovi, tady z vašeho pohledu zprava, kdy, jak jsem řekla, je to závršský kroj, je to oblast s klobouk za vrchem Královec, tak jsou to ty 3 dědinky, Návojná, Nedašov a Nedašova Lhota, kde se opravdu tento až takový archaický kroj krásně zachoval. Dané, otoč se, prosím tě. Takže tady podle těch výšivek vzadu vidíte, toto už je takový slabší odvar samozřejmě, ale je to hodně příbuzné, kdo znáte trenčínský kroj, jak je krásně vyšívaný na zádech, tak vidíte, že opravdu ta příbuznost, děkuju, můžeš se otočit zpátky, že tam je. A tento závršský kroj je typickým tím, že je ta hřebíčková fialová barva toho bruncleku, té pánské vesty. I dívka má vlastně tu vestičku ze stejné barvy. Jinak na celém Valašsko-Klobucku, jižním Valašsku jsou bílé sukenné kalhoty, gatě a nosí se buď krpce nebo papuče, jak na začátku paní Kašparová pěkně řekla, anebo také holínky, ty jste viděli na našem solovém zpěvákovi. Dívky nosí tady k tomto kroji takzvané zachoděné fjertochy, kdy oni byly takové hladěné do glancu a je tam potisk žlutý a se světle modrým kombinací, tak my máme tady ty světle žluté, anebo vlastně ten modrý můžete vidět potom i na druhé cerce zleva, takový ten tmavší modrý fjertoch. Takže tady ještě je zajímavost ten krásný šátek. Vendulka se nám otočí taky dozadu. My tomu říkáme prešpulský šátek, takže už podle toho poznáte, je to ta barevnost, je tam i světle modrá mezi tou žlutou, nevím na dálku. Potom, kdyby vás to zajímalo, tak můžeme po programu ukázat. Děkuji, otoce zpátky. A takové tento úvaz, tomu se říká nám papušu. Takže i malé děti to tak nosily, tak je to takové pěkné. Dá se to uvázat z těch větších šátků, které mají 130 až 150 cm. Potom druhý kroj, který používáme, je z vašeho pohledu úplně vlevo. Je to vlastně taková ta typická valašská barevnost červená, modrá. Nám se stává, když jezdíme, že přijel valašský soubor, vy nejste Valaši, vy nejste červení a modří. Takže ta červená, modrá opravdu byla na celém Valašsku, i když vlastně na jižním a středním, protože od toho Valašska, od toho Rožnova nahoru už zase ta růže tmavší a na Rožnovsku mají taky ten kroj už trošku jinak barevný a jinak bohatý. Takže my tady máme u nás víc tu červenou trošku do toho vínova a i ten brunclek, Štěpán se nám otočí, je krásně vyšívaný šňůrkováním, vlastně stejně jako ten hřebíčkově fialový. Tak děkuji Štěpán, můžu se otočit. A tady k těm brunclekům jsem chtěla říct to, že u nás se ještě nosil sivě modrý, to je takový světle modrý, který byl vlastně podobně zdobený nebo zelený a ten nosili třeba hlavně při svatbě ženich i nevěsta byli v zeleném oblečení. Tady k tomu červenému kroji vlastně nosíme ty obyčejné modrotiskové fjertochy. Tady je zajímavé na Valašsko-Klobucku, když se Bára zase otočí, tak vidíte, že zezadu vlastně ten kroj není vidět ten fjertoch, ta zástěra modrotisková. Děkuju, Báro. Na jižním Valašsku se nosí fjertochy jenom od boku do boku. Nemáme je vzadu, vlastně téměř spojené, jak na střední Valašsku, na Vsacku, jsou tam jenom třeba 15 cm ta rozteč. U nás je dále zajímavé, že se u nás nosí pod těmi sukněmi
leknice, což je ta bílá sukně, i s tím horní částí to je opléčko a je to sešité dohromady, takže to vidíte tady pěkně na druhé slečně zprava. A ona vlastně, dokonce i dospělé ženy, když přišly třeba z kostela, mohly vysléct kordulku a být jenom tady v tom, protože to opléčí vlastně nahrazovalo jak kdyby tu kordulku, takže nebyly ve spodním prádle, ale byly oblečené. Tady na gabči, druhá zprava, vidíme, že má jenom obyčejnou zástěru z kanafasu růžového, takže takový pastevecký kroj. A další zajímavost, nebo ještě když zůstaneme tady u toho pasteveckého kroju pracovního, tak s ní tam stojí Jirka, který teda nechal brunclek v šatně a je na něm krásně vidět, jaké máme na Jižním Valašsku krásné opasky. U nás se nosily opasky až 3krát dokola obíjané. Záleželo na tom, jak ten chlap postupně rostl, tak to postupně povoloval. Takže když byl mladý, tak to ovázal opravdu hodněkrát. No a uprostřed druhý pár zleva máme vlastně zbojnického chlapce, který má připravenou valašku, nezbytný nástroj valacha a zbojnický opasek krásný, který nám dělal pan Olejníček tady ze Vsetína. Vlastně všechny tyto kožené věci, opasky nám dělá on, krásné. A samozřejmě Kuba vám potom ještě předvede za chvílečku kousek z odzemkového umění v rámci jednoho tance. No a s Kubou je tam Anička, která vlastně má takovou zvláštnost, protože ona, když se teď otočí, tak si všimněte, že horní část té spojené leknice s opléčkem je růžová a spodní je vlastně pruhovaná kanafasová. Děkuju, to zpátky. To je taková zvláštnost u nás, která se zachovala, že vlastně i tato spodní část, nebo vrchní část oblečení je vlastně dvojbarevná. Určitě to tam má nějakou spojitost z té zakarpatské minulosti těch krojů. Takže toto je taky takový pracovní kroj. Tady tyto leknice mohly být modrotiskové, mohly být takové batistové, různé barevné. Tak, na hlavách ještě naši chlapci tady mají náš jihovalašský klobouk, který se liší tím, že je nižší a má vlastně takové ozdobné šňůrkování. Chlap mohl taky nosit ještě za tím kloboukem nějakou tu rozmarínu. Případně děvčata mohly věnovat chlapci šáteček, který potom nosil v levé části brunce, jako tady je dírka, která je opravdu jako prostřihlá a tam se potom nosil šátek. Typicky byl třeba pan Kašpar z Jasenky, který vždycky bez šátku nikdy nešel na pódium, který měl ten krásný červený šátek. A děvčata taky mohla nosit šátek malý, vyšívaný za pasem. Tak, děkuji našim statistům, vraťte se zpátky dozadu. My takto využíváme bohatost vlastně toho, co nám nabízí naše oblast, že opravdu jsme už po kraji hranic a ty Bílé Karpaty přinesly hodně krásného v krojích. Teď uslyšíte muziku, potom ještě další program a na začátku jste viděli klobucké točené, potom byly figurální tance, to jste jistě poznali, polka, valčík v různém provedení, je to vždycky taková ustálená figura. A ještě vás čekají další točené a taky stará uherská, která je vlastně takovým přechodem z toho Valašska ke Slovensku. A už jsou tam takové maličké čardášové prvky, ale pořád ještě nesmíme moc skákat a nesmíme moc dupat, protože přece jenom jsme na Valašsku. Chtěla bych říct, že všecko, co uslyšíte a uvidíte, bylo zapsáno vlastně tam u nás, kolem valašských klobouk a vznikly ty písničky, když se tváří, že jsou jakože slovenské, mají téměř podobné slova, tak vlastně vzniklo to tak, že lidé od nás chodili za prací nebo chodili prodávat na Slovensko a do Uher a vlastně ty písně takto kolovaly a potom u nás zdomácněli. My jsme si je samozřejmě zpomalili a tančíme na ně tím naším valašským stylem. Předávám slovo muzice a potom tanečníkům. Děkuju.
Ogaři, přiznám se, že jste na dobro uchvátili srdce mé. Věřím, že tomu tak bylo a je i zde v sále. Nezbývá než moc a moc poděkovat za to úžasné nadšení, radost ve vašich obličejích, protože někdy vidíme tanečníky strnulé, ale oni mají radost z tance a dokáží tu radost předat i nám všem. Takže ještě jednou moc a moc děkuju. Děkuju jejich vedoucí, paní Haně Tarabusové, která to tady všecko fotila a nádherným slovem vás provedla, představila ty jejich krásné jižní kroje z jižního Valašska. Moc děkuju, paní Hano. No a cymbálové muzice samozřejmě, primášce, jak jsem již řekla, Magdaleně Rozmánkové, je to přesně, a uměleckému vedoucímu panu Ladislavu Tarabusovi. Myslím, že je to zasloužený potlesk a já si neodpustím poznámku. To se to krásně spolupracuje a vytváří takové nádherné prostředí, tance, písničky, když jsou toho manželé, pochopili jste? Paní Hana, manželka pana uměleckého vedoucího Ladě Tarabuse. Takže ještě jednou moc a moc vám děkuju a věřím, že u nás nejste naposled. A buďte šťastní a radostní, tak jako tomu bylo dnes večer. Krásný večer i vám všem.